Normálně bych vám lidi tady udělal nějaký normálnější úvod zase s penězmama, jako jsme dělali tady v té sérii, tak jako nějak pořád. A jakož já mám tady pod sebou Miu, tak já ji nechci probudit. A proto jsem přemýšlel, jak vám říct dneska, kolik vlastně reálně dneska v té peněžence mám peněz. No a dokážu to popsat asi jednoduše tak, že včera jsme byli s Malkinou na nákupu a jediný, co jsem si mohl koupit, tak byla tahle figurka. Takže asi takhle špatně na tom jsem. Ale co si budem, furt je to lepší, než jsme měli v minulých dílech. Čus, já šuferejka, dneska šuferejka zase z dalšího emeraldového tycoonu. Dneska to vidím lidi asi na to, že dneska z bude prostě poslední díl, protože minule jsme si odemkli konečně tamhle nějakou tu junglovou oblast a já mám takový dojem, že prostě ta oblast bude prostě asi jedna z těch posledních. Nebo takhle, já jsem si teda ještě jako nevodemknul, protože ono tady se teda za 5000, což úplně pro mě už teď jako žádný problém není, protože já jsem musel teď tady nahánět asi 5 minut z karaby, protože najednou zničenici tam prostě spavnuli a nechtěli zmizet. A furt jsem to tady najednou spavnoval. Prostě v chatu, že prostě dělej zabije, takže to je úžasný. Nicméně asi teda se beru samozřejmě bedínku, nice, dnesky 1820, úplně nádhera. Vlastně my to máme synchronizovaný i s tamtěma bednama, takže úplně totálně všechno stačí jim sebrat a máme to. No a vlastně co já nad tím teďko přemýšlím, tak vlastně všechny tyhle ty itemy, co tady teda vlastně máme teďko v tom inventáři, tak tady máme sklo a máme tady i ten cukr, který vlastně v tuhle tu chvíli ani jedno z tohohle nemůžeme bohužel použít, protože potřebujeme právě věci ještě právě z toho junglu. Šišmarja, až tam teďko vidím ještě tamhle ty hory, tak já si trošičku bojím toho, jestli ještě tady náhodou nebude jedna lokace právě jako nějaká ledová. No uvidíme. Tak či tak, ale lidi, pokud se vám samozřejmě videjko líbit jako vždycky, hoďte určitě like, budu za to strašně moc rád, když hoďte like, protože ta série mě prostě strašně baví a prostě samozřejmě mě potěší, když uvidím, že i vás to baví. Takže nezapomeňte tam ten like hodit, budu za to moc rád a jdem se lidi do toho pořádně vrhnout, jdem si odemknout zase kompletně novou lokaci, nádhera, Jungle Biome je odemknutej. No jsme jdeme teda samozřejmě dovnitř, takže uvidíme, jak to reálně dopadne, schválně, co tady teda jako najde. Wow, ty kráso. Hej, teda vypadá to tady vážně pěkně. Koukám, že tam asi nejspíš máme samozřejmě takovou tu kopací část, kde můžeme si kopat něco sami o sobě. Tady trošku jako reálně nechápu, proč tady sakra je tohle, jako kdybychom se někam mohli dostat. A nebo taky třeba ne, ale nicméně tady ten. Wow, kámo, to vypadá suprově. Hej, to fakt vypadá velmi parádně. Dobrá, tak tady teda evidentně si můžeme teda potom nakopat nějaký emeraldy. Schválně, tak zkusím vykopat jeden s vykopem 84, kámo. Tak to je mega dobrý. 160. Hele, tak tady si teda nakopat. Je hodně, ale hodně emeraldu. To vypadá opravdu super, takže vlastně během tohle jsem si nabral skoro 5 kill, to je fakt super. Tady máme samozřejmě arénu, ve které můžeme taky potom vydělávat nějaký peníze, na to a v tu chvíli teďko asi kašlu, protože já chci spíš jako si tady udělat nějaký samozřejmě ty moje továrny na ty emeraldy, aby se mi to samozřejmě vydělávalo samo. To bude prostě to nejjednodušší, co vlastně můžeme udělat. Takže uvidíme, jak to dopadne. Takže co tady máme prvního? Máme tady teda asi spíš nějakou bažinu, kde mám kámo Šreka, aby mi řekl, že co děláte v mojí bažině? Já jsem Šrek. Tak mu aspoň to už jako vidět krásně, teďko aspoň postavíme jeho krásnou bažinu, takže, počkej, to není bažina? Aha. Počkej, já myslel, že fakt tady postavíme bažinu a to bude prostě parádička, ale místo toho tady máme týpka, který leze po stromě. No to je vážně úžasný, tak tady máme prostě týpka, co leze po stromě a sbírá nám tady nějaký krásný kokový, čokoládový boby. Takže aspoň máme tady nějakýho týpka, který za mě krásně už pracuje zase a tady máme potom možnost teda evidentně si asi vytvořit nějakou, počkej. Ne, kámo, za 10 litrů máme novou lokaci. To si fakt děláš ze mě legraci, že já jsem si myslel, že dnešním dílem to prostě ukončíme. Že už tady evidentně nemáme co dělat dál. A ono tady prostě dál to zase pokračuje za 10 000 emeraldů. Nechci říkat, ale to je prostě tohota série, ta miniserie je prostě můj splněný sen, protože já strašně moc rád hraju nějaký tycoony. A zvlášť, když tady máte furt neustále další ještě pokračování někam dál a je to v tom Minecraftu, tak mě to prostě strašně baví. Dobrý, tak v tom případě já teda budu muset někde sehnat teda další peníze nebo nějaký emeraldy. Kámo, to je ta opice, co tady čumí. Hej, to je very cool. Hej, nechceš mi dát třeba banán nebo něco, prostě nějaký peníze, docela hustý by bylo, kdybychom jich flákli a on by nás tady začal mlátit. No ale tak či tak, prostě pojďme se ještě vrhnout tady ještě do té krásné kejvky, jestli třeba tady nemůžu koupit něco za tisícovku, moc ne, protože já nemám ani tu tisícovku, tak spíš to vidím na to, že bych si asi šel vydělat právě třeba aspoň ty 200 a možná bych teda jako koupil třeba tady tu kejvku, no prostě, aby jsme aspoň nahrabali nějaký další tyhle ty věci, nebo věci, aby jsme spíš nahrabali prostě nějaký další ty emeraldy, aby jsme mohli prostě zase víc hrabat, víc emeraldů. No prostě
prostě známe se, prostě taková ta klasika, kde vlastně furt neustále já se snažím vydělávat víc a víc emeraldů. Super, hele, takže mám tady další 400, tak já v podstatě si zajdu teda zpátky a dáme tam teda ty emeraldy a uvidíme, co se nám teda postaví. Super, postavíme teda tady toto, za tu 1000, šup. Mushroom Cave, OK. Mushroom Cave teda dává 54 emeraldů za minutu, to je docela cool. Máme tady teda ženskou, která má dokonce takhle houbu teda na hlavě, což je jako ne, že ne, ale ryb celkem, jestli teda je takováhle ženská s houbou na hlavě, tak jenom aby to nebyl clicker z Last of Us. Jako ne, že ne, ale nechtěl bych, aby tady se potom po mě pohnala a chtěla by mě kousnout, ty kráso, já nechci být identifikovaný. No tak, budu doufat, že to teda jako nějak jako vyjde a nebude po mně jako tady běhat jak dement, ale dobře. No já si jdu sebrat samozřejmě nějaký emeraldy, abych když tak teda mohl dát samozřejmě nějaký upgrade, ale dobře, asi tentokrát teďko v tuto chvíli zatím další upgrade dávat nebudu moc. Počkej, co se děje? Kámo, on jednou zničený spadly všechny banány a já mám prý sebrat banány. Ježiši Kriste, dobře, tak to jsem teda nečekal. Dokonce i tady máme takovýhle krásný tyjo, takovouhle minihru v podstatě, když to tak vezmu, prostě takovýhle event, kde musíme prostě nazbírat všechny možné banány. Prostě banány spadly úplně kompletně po celém tady tom ostrově nebo po celé té džungli a my je musíme sezbírat, máme jich sebrat celkem 20. Což já si myslím, že úplně žádný problém nebude, protože jsem třeba sebral jakoby jeden velký a to mi dal za 3. Tak to je jako very cool, že jo, si myslím. Takže super, tak má nahrabem tadyhle ty banány, je to nám potom teda tomu orangutanovi a on snad teda jako doufám, jako no, bude rád a třeba mi dá teda docela jako dost těch emeraldů. Aspoň bych si mohl dát konečně nějaký ten upgradeníček, jako. Bylo by to docela podle mě super, kdybychom fakt ten upgrade dostali. Hele, jeden, tady máme ten trojkovej, takže to seberu a měli bychom to mít hotový. Kámo, 2000 emeraldů. Tak to je fakt jako very cool, to je jako prostě paráda. Takže já jsem spokojený, pojďme teda zítra mu dát teda zpátky. Já si to tady trošičku teda na upgradeu, protože fakt jako ty 2000 úplně krásně můžu využít. Díky bohu za to. A hodíme to teda tady. Jeden teda upgrade, super. Dva kokoa bíny. Kámo, už tady mám dva týpkyci, co tady krásně lezou po těch jungle stromech a prostě chtějí sbírat ty proč si říct, že furt chtějí sbírat kokosy, kámo? Chtějí prostě sbírat ty čokoládové boby, takže úplně paráda. Seberu si samozřejmě další peníze a já teda za 1500 a já čekal, že to bude třeba tak 1200, že bych to mohl rovnou upgradenout, tak to je fakt skvělý. V tom případě já bych teda, ale si sebral teda peníze a tím pádem to můžu udělat teda, tak to jsem si jako zapomněl na tohle tu jako bedínku, že jo. Dáme upgrade a co to tady teda máme? Mám tady dokonce nějakou další čestku. Do té čestky asi nevím, co bude dávat, možná nějaký houbičky, možná. A tady ta ženská upgradeená teda není, já jsem si trošku očekal, jestli náhodou třeba nezmutuje víc. Díky bohu za to, že nezmutovala. Vidím to teda reálně na to, že asi si teda zpátky vrátíme úplně totálně a mohli bychom se teda mrknout na to, kolik máme teda peněz v té hlavní truhle, protože si myslím, že by se to celkem hodilo. A přemýšlím nad tím, tam teda byly dvě věci, které jsme vlastně upgradeovali, což je tohleto a tohleto. A vlastně nám potom budou právě zbývat poslední dvě věci, což opravdu příště už fakt bude poslední díl. Já už to úplně totálně vidím, že naposled to prostě jste ještě poslední díl nebude, že bude ještě další pokračování. Ale já jsem rád, mě to baví, jo, ale už to prostě říkám asi ve třetím díle, ty kráso, nebo ve druhém, počkej, tohle třetí díl, jo. No, OK, tak či tak vezmu si bedinku, kolik tady mám peněz, 2200, to si myslím, že je úplně krásný ideál. A já teďko teda půjdu teda to tam zase krásně upgradeovat a vlastně budu muset teďko trošičku víc čekat, no, protože ono je to teďko jaký jako docela špatný, no, v tomhle tom tycoonu fakt už potom prostě normálně ráno musíte čekat, než se vám to nějak jako víc naupgradeuje, nebo než vyděláte víc prostě peněz a prostě potom musíte buď ty peníze si vydělávat sami tím, že těžíte, anebo musíte samozřejmě prostě čekat. Nebo samozřejmě můžete jako i fightit, jo, ale to se mi moc jako nechce. Takže naupgradeujeme teda tuhle tu krásnou farmičku s těma těma krásnýma houbičkama. Hele, ženská trošičku se změnila, má úplně totálně jinou košilku. Je škoda, že tady nepřibyla třeba nějaká další ženská, která by jí potřeba pomáhala, ale to je jako asi taky jako vedlejší. Koukám, co se mi tady schválně otevřelo nahoře. Hele, bedínka, jasně, 1200 emeraldů za dáčo, no tak to neber, kámo. To je fakt skvělý. A já to takhle teda můžu obejít a skrze tu kejvku třeba dojdeme někam, kde ještě něco na mě bude čekat, no bohužel nečeká. Ne, dobře, já to teda vidím na to teda, že bych si teda namajnoval teda nějaký tyhle ty emeraldy, aspoň teda vydělám nějaký peníze a když tak za chvilku teda bude pokračovat. Ty krásu lidi, mám má řeknu a féra, že teďku jsem si vydělal takovou hromadu prachu, že fakt jsem to nečekal. Máme tady lidi teďku 6600 s tím, že jsem teda nesebral samozřejmě ještě bedínky tady. Ježišmarja, ty skarabové, ježišmáty, já fakt jako nesnáším, takže ne, do desertu fakt teďko nepůjdu. A já bych si teda chtěl naupgradit nejdřív tohleto jednou, OK. Teďko bychom samozřejmě mohli jít právě, když tak tady na tyhle ty houbičky, teda to už je za 3000, tak to je docela jako, no, to už je bude krušný. Když ale to vezmu tak, že vlastně
vlastně už stačí jen jeden upgrade a mám tady toto jako úplně na full, tak to bylo super. Takže takhle ještě si seberu samozřejmě peníze odsuť, takže mám 2 500 a seberu si peníze ještě odsuť, takže to by bylo celkem taky cool. Díky moc. Týká se skoro 3 litry. Pěkný. Tak jo, upgradenu teda ještě tohleto. Teď teda taky kámo potřebuji už jenom jeden upgrade a mám to hotový. Tak to je paráda. Teď už mi stačí fakt jenom ty 3000, takže vlastně 8000 a mám totálně vyupgradenou tady tu celou lokaci. Teda jako čumím, ale docela se mi to líbí, jakože nečekal jsem, že to bude takhle rychlý. Vidím to lidi jednoduše. Já teda půjdu teď na ty skaraby, protože oni se mi tady furt neustále budou ukazovat a furt mi to budou upozorňovat, že jo, kámo, skarabové jsou v desertu, dělej zabije. Prostě furt se to tady bude spavnovat. Víš, vidíte to, furt se to mi to tady ukazuje. A pak já možná ještě půjdu teda pozabít možná nějaký monstra právě do tamhle té mob farmy v podstatě, kde vlastně vy můžete získat právě nějaký ty peníze. A vlastně tam jsem byl teďko a tam jsem z toho dokázal vytřískat ty krásno 3050. To je prostě super a nádherně se nám to hodí. Takže jako předtím jdu teda pozabít teda ty skaraby, takže nádhera, já v pohodě, jako doufám, že to bude v cajku, takže díky, nazdar. Pozabijím je, jenom nějakých teda 10, začí, když teda přesto samozřejmě přejdu jako předtím. Kámo, do vody už lezeš, jo, ty krásno. Bych se docela divil, kdyby ve vodě přežil. Prostě no, Minecraftový brouci, co chcete. A zase na jednu stranu teda nechci říkat, ale dostal jsem za to teda 2000, což jako je docela dobrý, takže jo, docela jsem spokojený. Já jdu sebrat ještě peníze tady z bedny a pak tu teda do té mob farmy, tam si teda nafarmím teda taky nějaký teda krásný penízky a já doufám, že budeme mít úplně totálně na všechno prostě peníze a potom získáme vlastně i nějaký ty materiály, abychom právě mohli třeba to tady zase nějak totálně vyupgradeovat. Tak mám už nějakých 7900, teda už mi jako chybí nějaká ta stovečka, mělo by to být v pohodě, kámo. Nice, paráda, máme to, nádhera, jsem spokojený. Takže já už začínám teďko naupgradeovat tohleto, získám tady samozřejmě nějaký houbičky nebo co to sakra kámo je, protože to je pírko, ale mi to teda jako moc pírko teda nepřijde. A ještě bych teda měl naupgradeovat teda poslední lokaci, to je tohleto a vlastně měl bych získat teda nějaký kokoa bíny, takže OK. Ne, počkej, to je čokoláda přímo, kámo, jsem dostal přímo čokoládu, tak to, kdo by to sakra nechtěl. Já myslím, že jako paráda, takže bychom se teda mohli teda vydat právě zpátky, trofej je teda mu teďko dostupná, získáme za to zase nějaký bonusový emeraldy a hlavně asi jdu teda postavit teda, nebo pokud se mi to samozřejmě podaří, tak já bych si chtěl postavit právě nějaký baráčky zase, protože to prostě chceš, kámo. Schválně, co budu moct teda teďko mu teďko tady teda dát, emeraldový medvěd, kámo, cože? Dobře, takže za 3000 tohle toto nic, ale tady máme teda jednu lokaci plus, jo počkej, to vlastně dalo rovnou oboje, kámo, co to je? Trading post, za 10 000, tady máme evidentně nějakou novou věc, se kterou můžeme asi někam jezdit, prostě nějaká další věc, kterou prostě můžeme využívat jenom na ježdění. Pak tady mám teda nějakou takovouhle cookiesku, což teda trošičku nechápu, k čemu vůbec teda ta cookiesa je. A za 2000 tady mám TNTčko, kámo, no tak tohle to bude hodně zajímavý. Ale počkej, Infinity Cookie Consumption Equals to Power, cože? No počkej, takže to je Infinity Cookieska jakože z Infinity Waru, nebo cože to? To bude hodně zajímavý. A co je sakra tady to TNTčko? Ors go boom. Oh, tak aspoň možná třeba získáme víc oreček. No jasně, a tohle to je prostě klasický teda mount nějaký. No jasný, no tak pohodička. Jinak teda já využiju těch 8 a dám to teda tady krásně do tohohle. Teda mi už zbývá jenom jeden jediný ten goldový ingot, kámo, a prostě hodíme ho teda sem, až teda prostě to uděláme v té lokaci, no. Bohužel nic jiného by teďko v tuto chvíli jako nezbývá. Pak tady mám samozřejmě toto sklo, který si myslím, že asi je nejspíš bugnutý, protože co s tím mám sakra jako dělat. A pak tady mám i ten cukr, který teda fakt taky nevím, kam mám dát. Počkej, kámo, to mám co dobu dát sem? Ježíš Maria, kámo, já třeba vůbec jsem nevěděl, že to mám tady sem dávat, ej. Kdybych se sem podíval, tak to možná vím, no, dement. Co je vůbec bajovej tohleto? Enderperla teleport home like an enderman. OK, to by se celkem hodilo za 3000. A za 2500 tady mám potom teda taky nějaký minecart, který má kolem sebe prostě nějaký liány, to vypadá taky dobře. Takže jak spíš asi koupím tohle tu enderperlu, to je opravdu dobrá, tu si vemu, počkej, já dokonce už na ní i mám. Ta se prostě hodí, kámo, prostě, hej, potřebuji se portnout rychle domů. Nice, jsi tady. Sebudu si teda peníze a příště se teda vydáme lidi do poslední lokace. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud dáte like a doufám, že to vyjde. Doufám, že prostě jak příště jako uděláme, musím jenom nahrabat 10 litrů. To bude ještě vtipný. Uvidíme se příště a zatím. Čus.